Pamatuju si to, jako by to bylo včera, když jsem byl ještě malý klučina a můj strýček s mým dědou mi ukázali historii naší rodiny, kdy se nacházelo opravdu velké množství lidí, kteří za první světové války museli bojovat za císaře pána, ale hlavně také i potom ve druhé světové válce za spojenecká vojska. A od té doby jsem se začal opravdu zajímat o naší českou historii, ale hlavně také i o historii vojenství. No a v tuto chvíli jsem opravdu velice moc rád, že vás mohu uvítat u nového videa z nové herní série z Dema na velice očekávaný titul od českého brněnského studia. A to ze hry jménem Last Train Home, která nás zavede do období první světové války, do bolševické revoluce, kde se za československé legionáře budeme pokoušet dostat do samotného města Vladivostoku, aby jsme odcestovali z této bohapusté země. Během velké války, které se později začalo říkat první světová válka, měla československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili Rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco Bílá armáda vznikla proto, aby se Rudým postavila. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k Rudým či Bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciozního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. Hore, kapitán. Treba zkontrolovat vlak a můžeme vyrazit. Počul jsem, ako sa chválíte, že budete lepší major ako já. Nuž, uvidíme, ako vám půjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovat s místním linárom, zatímco zvyšok legionárů bude strážit vlak. No a je to, pánové, tady. V tuto chvíli vás vítám ve samotném carském Rusku. A jak si můžete všimnout, nenachází se tady nikdo jiný, než naše československé legie, které mají u sebe jeden z nejdůležitějších prvků jejich vojenství, a to samotný vlak, který nám pomůže se dostat až do samotného Vladivostoku. Tento vlak má ale jeden menší problém. Potřebuje suroviny, které jsou důležité pro cestování touto bohapustou krajinou. Ale hlavně také samozřejmě jste si mohli všimnout, z začátku tohoto videa jsem vám tady nechal menší intro, kde bylo shrnuto, co se prakticky stalo a o čem tento příběh a tato hra je. Ale jedné věci jste si opravdu museli všimnout. Rozumím. A to českého dubbingu. Ano, ne, pánové, vývojáři řekli, že když už vlastně když dělají hru o československých legiích, přidají sem právě že autentický český dubbing. Samozřejmě i se Slováky. Tím pádem tato hra dostala další rozměr a hlavně Čechoslováci si mohou nějakým způsobem užít samotný český dubbing a samozřejmě znění, které jim bude připomínat jejich krásnou řeč. Ale hlavně také i cizinci poznají nový jazyk, což častokrát, co si budeme, je opravdu velice důležité, hlavně pro Američany. Ale no nic, já už to nebudu zdržovat a rovnou se vydáme na samotnou akci. Cítím dym. To nie je dobré. Rychle! Mliny jsou zničené. Naštěstí to vyzerá, že tu nebyl nikdo, kdo by se mohl zranit. Unáhlejte se a pozbírajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. Máme sebrat zásoby. Pokud určitě víte, tato hra je opravdu trošičku simulátorem samotných československých legí. Náš vlak potřebuje zásoby pro naše vojáky. Každá zásoba je velice důležitá. Pokud tyhle zásoby nebudeme brát a prakticky nebudeme využívat opravdu na 100%, ztratíme velkou výhodu.
A to samozřejmě to, že naši vojáci nebudou moci mít samozřejmě docela dost munice, ale hlavně také nebudou mít možnost nějakým způsobem opravit svoji mašinku. To by byl docela velký problém. Vojna se skončila, blíží se zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme se porozprávat s mlynárom. Statok nie je daleko. Poďme. Všem je na rovinu určitě jasné, kdo tohleto mohl udělat. Prostě jenom zasraná rudá armáda. Tihle si bastardi, který dokonce nějakým způsobem teorizovali nakonec i naše Československo po druhé světové válce, jsou prakticky viníkem genocidy velkého množství obyvatel na svém území. A to kvůli tomu, že spoustu lidí nechtělo prakticky být pod samotnými komunisty a proto samozřejmě začaly nějakým způsobem čistky. To můžete samozřejmě vidět i dokonce i v historii, kdy prakticky Rusové kdekoliv kde stoupili na samotnou zem, dělali čistky, snažili se nějakým způsobem zabíjet obyvatele a nebo samozřejmě dělat zvěrstva, které byly opravdu nechutné. A tak trošičku by se dalo říct, že se tak trochu podobají. Trochu s uvozovkama, opravdu hodně se podobají samotným nacistům. Což je docela dost velice známý fakt a spoustu lidí si to nedokáže připustit. Což mě začíná docela dost srát. Ale no nic, jdeme otevřít statek a najít samozřejmě další lidi, kteří jsou právě zde. Ne, paní. Jsme československý legionáři na cestě do Vladivostoku. Chceli jsme nakoupit zásoby vo vašem mlyně, ale keď jsme přišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševici. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. A děti taky. Vy vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vůbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmietnete spolupracovať s Červenou armádou. Červení, ktorí zapálili túto farmu, sa nesmú dozvedieť, že sme tu. Ale nesmieme riskovať vlak. Nájdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Ak je tam nejaký problém, aspoň budeme pripravení. Jak můžete vidieť, prakticky se to potvrdilo. Byli to rudí komouši. Tyhle si bastardi prakticky si řekli, že bude dobrý nápad začít teda nějakou menší genocidu tím, že začnou vlastně zabíjet obyvatele kvůli tomu, že nesouhlasí s nimi. To si můžete pamatovat i vlastně v Československu, kde se tady to stávalo, že pokud jste nesouhlasili s komunisty, skončili jste někde v těžebním táboře, kde jste těžili uran, jako třeba děda mé vlastně učitelky z základky a hlavně dokonce i pár mých příbuzných. Což je trošku docela dost velice hnusný, protože opravdu jako co si budeme skurvit si život tím, že na rovinu vás strčejí právě do samotného uranového dolu, je asi to nejhorší, co se vám může stát. To i ta smrt je vysvobozením. Ale hlavně samozřejmě, já jsem člověk, který by asi nějakým způsobem nikdy nesouhlasil s komunistama, ani s náckama, a tak trošičku bych si tak trochu dal do své hlavy jednoduchou věc. Vem jich dříve sebou více, nežli oni vezmou tebe. Což je docela dost takový, dalo se říct, pravidlo našich oblíbených hrdinů, kteří prakticky zneškodnili samozřejmě opravdu velké množství komunistů a nacistů na našem území. A to samozřejmě samotných bratří Mašínů, které určitě znáte ze samotných dějin historie, kteří byli právě hrdiny Československa, kteří právě že bojovali proti samotným nacistům a pak i komunistům. A snažili se samozřejmě dostat se ze samotného Československa a tím pádem vzít sebou i co nejvíce lidí to šlo. Myšleno samozřejmě komunistů a nebo nácků. Což bylo opravdu velice důležité pro ně, protože samozřejmě sebou co si budeme. Tohle to byli lidé, kteří byli částečně úplně, ale úplně schopní všeho. A dokázali právě že to, co nedokáže spoustu lidí v Československu a ani Česku dneska. Hej, to červený zabili rodinu tej mlynárky a všetko spálili. Zaslúžia si smrť. Boho voják. Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov. Nemluvie o tom, že diplomatické incidenty by mohli ohroziť naši novú republiku. Dosť rečí. Naspäť do vlaku. Možno cestou nájdeme ďalšie zásoby.
A máme tady ty bastardy. Tíhle si hovada prakticky udělali to, co se stalo v tom mlíně. A můžeme samozřejmě v tuto chvíli nějakým způsobem říct, že to můžeme totálně nechat na pokoj, odejít ke samotnému vlaku a nebo jít tady dolů a všechny ty bastardy postřílet. Problém bude v tom, že když je postřílíme, vznikne menší konflikt. A ten konflikt opravdu nechceme řešit. A to kvůli tomu, že bychom měli menší problém i po diplomatické stránce. Kdyby samozřejmě mohlo samozřejmě sebou nějakým způsobem vzniknout riziko, že by naše Československo nemuselo ani vzniknout, protože samozřejmě bychom udělali docela dost velký pruser a to by se dost lidí nelíbilo určitě, takže by to bylo velký problematický situační problém. Ale co máme teď tuto chvíli za úkol? Postřílet nějaké ty strašáky, aby jsme se vycvičili, samozřejmě naše vojáky a možnosti střelby. Jsou tady prakticky dva režimy. Jeden režim, který tady v tuto chvíli je, je samozřejmě tichý režim, který určitě znáte z Commandos a Partizans, ze které si vlastně, dalo by se říct, tady tato hra bere velkou inspiraci, protože Partizans a Commandos byly opravdu úžasné hry a na rovinu říkám, mě dost bavily a hodně lidí z mé rodiny také, takže určitě jsem velice moc rád, že si vzali tu inspiraci a zaprvé je to opravdu úžasné. A to kvůli tomu, že samozřejmě Partizán jsou hrou, která vás samozřejmě nějakým způsobem naučí dělat taktiku, ale hlavně také i samo sebou nějakým způsobem bojovat potichu. Protože samozřejmě pušky a pistole dělají tak trošičku hluk. A pokud děláte hluk, určitě víte, co se může stát. Prakticky na vás nepřítel přijde. A to určitě fakt jako nechcete. Proto je dobrý nápad samozřejmě dělat docela dost veliké taktické rozhodnutí a nebojovat takto. Priveďte sem celou čatu, než dáte rozkaz na odchod. OK, tady je věcička, kterou vám musím říct. Pokud budete hrát tohle demo, nezapomeňte na to, že musíte vzít všechny své vojáky a přesunout je sem. Pokud to neuděláte, tak to skončí tak, že vás prakticky hra tak trošičku ojebe a nechá jednoho vojáka v tomhle území. Což by byl docela dost velký problém, a to kvůli tomu, že samozřejmě, no dal by se říct, to fakt jako nechcete. Takže určitě bude dobrý nápad samozřejmě aspoň trochu si dávat bacha a vždycky sem přesuňte všechny, stejně jako když hráte XCOM. Dáme odchod, potvrdíme to a měla by tady být nějaká cutscéna. Ale ne, máme tady ještě možnost samozřejmě si nějakým způsobem prohlídnout naše věci, které jsme našli. Našli jsme 50 látky, 30 jídla a 20 paliva, což je paráda. Cesta začíná. Zatímco s ostatními nastupuješ do vlaku s prázdnýma rukama, strhne se debata o nedávných událostech. Někteří jsou naštvaní, jiný neklidní, si ztracen v myšlenkách o zkušenostech z velení. Majero Gazdík tě chytne za rameno a ze zamyšlení tě probere. Vedl jsi dobře, kapitáne, ale měl by si přestat chlubit a začínat hrát roli, ve které doufáš. Dnes jsi naučil základní velení. Nic jiný jsem přesně podle toho plánu. Neměli bychom Rudé nechat jen tak odejít. Měli by za svoje činy zaplatit. Zabíjení lidí, krádeže a ničení jídla. Naše provizorní vláda řekla, že se máme vyhýbat konfliktu. Nemůžeme tady jen tak vynášet rozsudky, musíme poslouchat rozkazy. OK, sledujte, co dělají svým vlastním lidem. Co myslíš, že udělají nám? Pokud se jim opravdu postavíme vzhledem k tomu, že jsme docela velká vojenská jednotka v jejich zemi, kde se skrují k občanské válce. Musíme být neutrální, jsme vojáci a musíme poslouchat rozkazy. Tak nebo tak, vsadím se, že kdybychom se jim postavili, tak by utekli. Byli by nadšení, že nás tady tam uvidí. Vsadím se, že by všem řekli, jak českoslovenští legionáři postřili poctivého mlynáře a jeho rodinu. Vypálili mlýn a zničili jídlo. Takže máme pokračovat do Moskvy podle plánu, anebo tam očekáváme problémy. Pojedeme do Moskvy a vyzvedneme mého budoucího poradce, kapitána Langera. Momentálně se snaží vyjednávat nám bezpečný průjezd do Vladivostoku. Doufejme, že to vyjednávání bude pohodlné. V skutku, když už je řeč o plodech, jelikož se nám nepodařilo doplnit zásoby, zastavíme se kvůli tomu další stanici. Obchod. OK, pánové, pokračujeme a vyrážíme s naším vláčem, motoráčkem do samotného Suchniči. Jak jsem říkal, tato hra má prakticky dva prvky. Máte normální akce ve stylu Desperados, Partizans či Commandos a nakonec možnost ovládat svůj vlak po vzoru U-botu.
Ano, pamatujte si, když jsem hrával YouTube na tomhle svém YouTube kanále, tak prakticky tady máte tu možnost ovládat svůj vlak, lomeno ponorku, samozřejmě nějakým způsobem. A můžete se podívat třeba na vaše vagony, pomalinku a jistě je vylepšovat a hlavně přidávat samozřejmě třeba lůžka, topení a nebo samozřejmě nějakým způsobem pokecat s vašimi vojáky. Což je velice, velice důležité pro naši morálku. A máme tady další, samozřejmě zastávku. Vlak zastavuje. Několik desítek metrů před nádražím. V sesetě stojí jiný vlak. Když spolu s ostatními vystupuje z vlaku, pozdraví tě ticho jako v hrobě. A pár pušek, které od nádraží míří vaším směrem. K tobě kráčí vysoký důstojník rudé armády. V dopředu dvou vojáků. Zdravím vás, legionáři. Já jsem Adam Morozov. Kdo velí vaší jednotce? Major Gazdík vyjde z vlaku a pevně Morozorovi potřese rukou. Všimnej si, že jeho druhá ruka spočívá na rukojeti nože. Jasná známka toho, že cítí problémy a ty víš, že se málo kdy plete. Major Gazdík, major Otakar Gazdík, tomu vlaku velím já. Čemu vděčím za potěšení, generále? Morozovi po tváři krátce přelétne směska pobavení a uspokojení. Očividně si není jistý, jestli major poznal jeho hodnost podle insigní na uniformě, nebo díky pověsti hrdiného z velké války. Ježiši Maria, tyhle si hrdinové rudé armády. Sedláci, který prakticky umí totálně hovno, vždycky využívají své vojáky nejlépe ve vlnách a snaží se dělat totální hovadiny, aby samozřejmě zvítězili, ale pak prakticky zjistíte, že jste ztratili víc nežli váš nepřítel. Druhá světová válka, kde samozřejmě určitě víte, jak to častokrát dopadlo. Jeden německý voják padnul a vzal sebou 6 dalších Rusků. Tím pádem určitě paráda, že? To byste strašně v té armádě chtěli bejt a i dneska je to vidět. Ale hold stává se, hold někdy prostě nenajde se generál dobrý. Prostě máte generály, ale ty generálové prostě neumí ovládat své vojáky a pak to takhle dopadá. Ale mě svůj rozum. Tak, jdeme dál, pokračujeme. Pouhá náhoda, byl jsem poblíž na náštěvě u rodiny. Naše setkání je však velmi příhodné, protože mám návrh, jde o náš společný zájem. Co chcete, Mozorové? Podívejte se, jsem váš. Skutku, taky by to mělo být, příteli, protože je v mé moci zajistit vám bezpečí průjezdem Ruskem. To přeci chcete, že ano? Stačí jen odevzat zbraně. Ty vole, odevzat zbraně komoušům, jako kdybyste si narvali do prdele, co největší kovovou tyč rozhavenou to jde. Prostě to je fakticky zbytečnost a jedinou věc, co vám to prakticky dá, je smrt. Odevzdat zbraně? Vám? Tak to ne. Nejspíš byste nás s nimi zastřelil a pak celé nádrže vypálili do základů. Nejste první legionáři, které tudy projíždí. Vaši krajení své zbraně odevzdali bez incidentu. Určitě. Už kvůli svým vojákům udělejte, co vám říkám, nebo to budete litovat. Určitě nás hodláte vyslat na cestu s písní na rtech, celé bez únohy, úhony, s plným žaludkem a klidem v srdci. Já vám svoje stanovisko sdělil, generále. Začnete střílet, nebo se vám klidte z cesty. Je to na vás. Takže tím pádem pokračujeme, máme tady samozřejmě už konec toho textu a zahujeme misi. A je to lidi tady. V tuto chvíli se nenacházíme nikde jinde než na nádražním komplexu. A jak si můžete všimnout, je tady ticho jako v hrobě. A to kvůli tomu, že sovětské jednotky, nebo spíš teda rudé armády, se tuto chvíli činily. A už můžete vidět tady od prvního pohledu, že tady máme nějakou tu pořádnou mrtvolku, nějakou tu Pepíčka nebo Janíčka nebo Igora, který samozřejmě tady v tuto chvíli umřel kvůli tomu, že rudá armáda si řekla, že bude dobrý nápad potrestat všechny, kteří s ní nesouhlasí. A proto uděláme to, že se tady porozhlídneme. Třeba tady bude munice, nebo nějaký potraviny, ale co to tady máme? Myslím, že potřebuju pomoc. Máme tady člověka, který je zraněný. Takže vezmeme zdravotníka a řekneme, hele chlape, ošetři ho. Pomoz mu, ať samozřejmě v tu chvíli se vyléčí a my budeme mít samozřejmě v tuto chvíli nějakým způsobem pokoj a hlavně samozřejmě také pomůžeme obyvatelům. Já si tady vezmu granátníka a pošlu ho sem, aby se bral nějaké ty potraviny a všechno. Můžete nám povedat, co se tu stalo? Rudá armáda si přišla pro rekruty a zásoby. Řekli jsme jim, ať jdou pryč, ale oni se jen smáli a sebrali nám všechno, co chtěli. Každého, kdo se jim postavil, zabili. Viděli jsme nákladňáky plné dělostřelecké munice, jak jedou k řece. Bydlí tam moje sestra. Jsem strachy bez sebe. Pomozte mi, prosím. Přišli jsme nakoupit zásoby. Nie sa zapliesť do ruských záležitostí, ale...
Červení na nás zaútočili už skôr a očividne tu nechystajú nič dobré. Vlak proste nemôžeme riskovať. Takže musíme ísť zistiť, čo sa tu deje. Vyzerá to, že ten most sabotovali. Budeme ho musieť opraviť, aby sme sa dostali ďalej. Nástroje a materiály najdete v nedalekém táboře, přímo tamhle. Tak paráda, v tuhle chvíli máme teda rozkaz zabít všechny ruské komouše, které tady potkáme. Ale nejdřív to tady prohledáme. Je opravdu důležité, aby jsme prohledávali každý kousek této země. Každá surovina se hodí, stejně jako každý peníz ve War Thunderu. Chtěl jsem říct coin, ale peníz. Tím pádem určitě víte, co uděláme. První si to tady prohlédneme, protože tady nic není, ale začneme trošičku fungovat. Dáme tichý režim, aby nás nepřítel nemohl slyšet. Což je podle mě paráda a bude to potřebné. Kvůli tomu, že tichý režim nám zajistí možnost se jim dostat do zad a pomalu ty svině rozstřílet. A je to tady a pánové, už jdou po nás, to znamená, že musíme se skrýti. Tady máme nějakou tu klasickou nádhernou věcičku zvanou plotík a začneme do nich pálit. Takže jdeme, dáme pánové, střílet. První to dostal. Máme tím pádem zásah a střílej jde dále. Pojďme do nich, chlapi, pojďme do nich. Zabijeme všechny, zabijem ty ruský komouše, ať tady všichni chcípnou do jednoho. A jak můžete vidět, tak se nám to podařilo. A jdeme dál. Jinak se mi líbí takový detaily, jako třeba, že když máte granátníka, tak na sobě má takový to ocelový brnění, které se nosilo v první světové válce. Ono ku podivu docela dost funguje. Používalo pak i dokonce vojsko Rudé armády za druhé světové války. Ale popravdě, ono nefunguje proti puška. Kdybych vás trefil puškou, zabiju vás. Obranou pozici v plném krytu. Bez dlouhého dostřelu či granátů budeme muset na jejich pozici vtrhnout. No já to udělám jednoduše. Prostě já se tady rozeběhnu, uděláme charge a toho bastarda probodáme. Takže dáme tady pěkně útok a všechny zabijeme. Jinak stačí dát tady v tuto chvíli nějakým způsobem útok, jakože když dáte tady space, tak se vám vlastně jakoby obnoví. Ukáže vlastně všechno, co potřebujete. A já tady dám charge, aby jsme ty bastardy probodali. Takže chlape, ubodej ho. A je to tam? Zabit? Jak když jsem hrával já, samotný Battlefield 1. Ty vole, Battlefield 1 byla perfektní. No ale jinak samozřejmě, půjdeme teda dále. Máme teda za úkol ještě pozabíjet nějaký ty komouše, který jsou tady. Takže budeme muset udělat potichu. Asi by bylo dobré zůstat v utajení, co možná nejdéle. Wow, ty jsi genius, ty vole, neříkej! Máte si, že jak můj kamarád, když hraje normálně hry, protože ten úplně si vždycky uvědomí, že až potom, když někoho zabije, tak je dobrý nápad pomalinku je všechny zabít potichu. To je vždycky úplně geniální, když můj kamarád si to uvědomí, že pomalej stealth je efektivnější. Ale popravdě, když máte dostatek kulek a nikdo okolo vás není, tak proč prostě nevyužít čeho, že? A já tady dám v tu chvíli útok bajonetem a pomalu ty bastardy tady zneškodníme. Takže dáme tady prostě útok a já nebudu zabíjet je potichu. Já si tady dám ten bajonet charge. Takže chlape, jdi do nich, zap je tam, pořádně postřílejte. Chlapi, kurňa, drát, palte ty vole, co jste střelci nebo idioti? Palte do nich, je po nich. Tak, opravářský tento nonc a jdeme opravit mostík. A já se zatím tady vyléčím, protože mi vojáci docela schytali kůlky a já nechci, aby byli zbytečně zranění, že? Takže běžte si jde vyléčit vojáka, každý voják může pak mít lékárničku, to není pak takový problém. Ale dostali jsme se teda na druhou část, kde samozřejmě v tuto chvíli bude moci tady to prohledat a podívat se, co okolo nás je. Takže tam prosím vás, chlapi, dojděte, zjistěte samozřejmě pozice a nějakým způsobem, co se tady děje a dáme si tady pěkně obsadit tuto krásnou lokaci, která je pro nás tuto chvíli důležitá. Nepriateľ, to jsou určitě ty nákladňáky, které prevážají dělostraleckou munici. Musíme jich zastavit. Neexistuje nič, co by nezastavil granát. Hlavně nesmíme být moc blízko výbuchu. To je pravda. Granáty jsou účinné jako svině. Ale jinak samozřejmě, dámy a pánové, to je opravdu pravda. Granáty jsou vysoce účinné. Ale jinak samozřejmě, dámy a pánové, tohleto je pro první epizodu všechno. Doufám, že se vám video z téhle nádherné české hry líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like pod sdílením a samozřejmě budete chtít, můžete tenhle kanál také podpořit finančně pomocí členství. Ten jako dělají členi. A nebo také pomocí díky, což je jednorázový donate. Samo sebou také můžete se podívat na sociální sítě, Discord, kde koukáme na filmy a děláme spoustu dalších věcí. A hlavně hrajeme společně hry. To je teda všechno, já vám děkuju, že jste dokoukali video až do konce
A dneska vyjde ještě jedna epizoda, zítra také a pozítří taky. Protože samozřejmě, co si budeme, je to potřeba.